Nazdar! Nazdar lidi, zdarec, ranec! Je tu Český Vidlák a vítejte u toho dnešního pokračovacího let's play na naši supernovou hru Superklání. Podívejte se na to. Už jsme se přihlásili, takže budeme vytvářet vlastního avatara, kterého vyšleme na souboj. Tak, ovečka nám to odstartuje. Prosím, ovečko, tak. Výborné, ovečka nám to odstartovala a my teďka jdeme vytvořit vlastního avatara. Tak, otevře se vám takhle, tohle. Tak, pojďte se na to. Jakou bude mít barvu, hlavu? Jo, to je on, dívejte se, to je náš avatar tady. Takže, jaký budeme mít pozadí? Dáme si třeba tohle. Jakou bude mít barvu kůže? Bude to... Tyjo, já nevím, bude zelený, budeme mít čreka. Tak, dívej se na to, tělo má takhle, zelený, no. Tričko mu dáme třeba, no, jaký mu dáme triko? Červený, ať je agresivní, tak, bude mít oči zlý, bude to upír, anebo takový, anebo ospalej. Tak, bude drsnej, bude to drsnej upír, tak, ne. Bude vyplazovat jazyk, tak. A bude se smát, no. Bude vyplazovat jazyk. Tak, bude vyplazovat jazyk, tak. Teď co to je? To je barva obočí. Tak tomu dáme třeba... Tak černý přece. Vlasy bude mít taky černý. No kde máš vlasy? Tak. Účes. Bude mít takový... Šrek měl krátký vlasy. No, neměl žádný. Byl holohlavej Šrek, že jo. Takže, když Šrek má být holohlavej, Naruto, to vypadá jak Naruto. No, počkej, tak to by nešlo. Tak, dáme mu jako korunku, ne. Šrek je holohlavej, takže nebude mít nic. Tak, žádný vlasy, tak, brýle. Šrek brýle nenosí. Co je tohle? To jsou fousy. Šrek fousy neměl, takže žádný fousy. Náušnice Šrek nenosí. Tak, jdeme dál. Na hlavě nemá nic. Uši nemá žádný. Žádný jizvy. Teď ty jak mimozemšťan. Žádný uši. Šrek přece... Jo, to je náš Šrek. Dívejte se na to, máme Šreka, který vyplazuje. Ale Šrek musí být hrozivý. Takže musí mít zuby. To je ono. Šrek. To je on. To je náš Šrek. Takže jdeme na to. Líbí se mi tvůj avatar. Chceme ho uložit. Ano, chceme. Uložili jsme avatara. Tak, to bychom měli. Máme to uložený. Takže teďka se vrátíte do hry. A teď to musíte aktualizovat, jo? Takže dáte aktualizaci. No, aktualizujeme to. Teď už to můžeme zavřít. Tak, ovečka nám opět zabečí. Výborně. Tak, vypneme zvuk a už máme vlastního avatara. Tak, já doufám, že už tam bude, ale jdeme na to. Dneska se budeme věnovat karatistování. Jo, je tady náš Šrek, dívejte se na to. To je drsňák, že? No tak Šreku, snaž se. Je to tvoje bažina, tady máme Šreka, který je v naší bažině, je teda hrůzostrašný. Šreku, snaž se, jsou tady, letí na tebe kostka. No je to tak, dívej se na to, kleště tady letí na Šreka. Tak, schválně, kolik se Šrekem vyrobíme, uděláme dneska bodů, to by mě zajímalo. Tak, Mičuda letí, je jako blázen, balonek, ne, no Šreku, ty jsi netrefil, děláš si srandu. Jak jsi nemohl trefit jako ty, takovej sílák. No, dívej se na to, jak to odkopl. A už to začíná lítat. Letadlo jak blázen. Letadlová bouračka. Dívej se na to, další letadlo na nás letí. Tady je nějaký balón a Dečko. Dečko se nám směje. Dečko nás chce zničit. Jak je to možný? Tak, dívejte se, zatím se to Šrekovi daří a má plné životy. A už máme 3800 bodů, to je docela dobrý. No ale teď, nevím co to bylo, ale něco do něho narazilo, začíná se to všechno zrychlovat, Šrek přestává stíhat a už máme 4700 bodů. No nevěřím, že to dáme.
Dívej se na to, tolik věcí, tolik lebek, tolik balónů a mrkví, ostrých mrkví, který nám můžou ublížit. Jo, Šrek se netrefil, já jsem špatně zmáčkl šipky. A to je důležitý, tahle hra se ovládá tím, že mačkáte šipky doleva, doprava, nahoru, dolů, a pak doleva, nahoru, a doleva, doprava, a dolů, doprava, dolů, doleva. No a já jsem to zmáčkl asi nesoučasně, musíte to, když chcete do šikma, chcete něco, nějakou věc odprásknout, tak musíte, jo, tak to bylo hustý, tak musíte zároveň na to, no, teď to bylo pozdě, ten míč byl už moc blízko. A to se prostě nedá stihnout, chápete? To je vaše osobní zóna, ta šedá, a vy to musíte všechno odrážet, jak to vstoupí do té zóny. A musíte přemýšlet, co bude asi rychlejší, protože třeba tady letí tuška. A ta tuška může být rychlejší, ale taky nemusí být, jo? To je úplně o náhodě. Práskni to, hu, hu, ča, hu, jo. Karate, oh. No, Šrek nám teda válí. Dívejte se na to, jak je hrůzo strašný. No mě, já bych mu vybral příští kolo určitě jinou pusu. Ta pusa se mně nelíbí. Ne, ztrácíme životy. Teď se to seklo. No, to byl trest. Tak, pojďme na to. Pokračujeme. Práskni to, rychle, tuška letí, kufr letí, všechno letí a my se z toho můžeme zbláznit. Wow. Hača, hua, ča. Dívej se na to, kostka, shit, kurňa, fix, krucinál. Tak to bylo hustý, jdeme dál. My to nesmíme vzdát, chápete, my jsme bojovníci, Šrečího doupěte bažiny. Tam, kde bydlí Šrek, tam je bažina. Tam jsme my. Tak, ten balón letí. Mně přijde, že někdy, když to letí ze spodu, tak to nebere. Mně přijde, že on tam nedošáhne prostě. Dívej se na to. Takhle? No, on tam nikdy nedošáhne. Máme poslední dva životy. A už to je teda napínavý. Už máme přes 16 000 bodů. Myslíte si, že dáme 20 000? Já teda nevím. Máme 17 000. Jako naděje by byla, ale máme málo životů. Stačí jediná chybička a už se můžeme dostat do maléru a nezvládneme to. Přijdeme o všechny životy. Kopej, jak to jde. Hezky v klidu. Žádný stresy, Šreku. Mrkve, ostré mrkve, nemá nikdo rád. Radši mrkve vařené, protože ty se líp sní. To je takový měkčí. Hezky. Ne, já jsem si nevšiml té mrkve, ona letěla moc rychle. Poslední život. Dívej se na ten donut. Shit, lepka letí. Hezky, pěkně. Jo. Kleště, barevné kleště. Kdo by kdy vynalezal barevné kleště? Barevná lepka, donut, letadlo, kostka, jej, damané, toho je jak svině. No. Ty brďo, já už se z toho zblázním. Šreku, máš tam toho hodně, co? Taky si myslím, že tam toho má hodně. Ale Šrek se snaží, nevzdává to a bojuje. Je, my máme už přes 20 000, to je pěkný. Tak aspoň 25, pojďme. Balón letí a další. Teď to je samý balón, člověče, basketbalový balóny, americký balóny, fotbalový balóny a ještě lepka do toho. No, s jediným životem se snažíme bojovat jako zápasníci. A je to drsný, mrkev. Donut, balón, jeden, druhý, třetí, prásk ho tam, prásk. Dobrý, Šreku, pěkně si vedeš. Kleště. Hača, já. Flákni to. 29 000, pojďme, dáme 30, pojď, hecni to, Šreku, pojď. Yes, máme rekord, 30 000. Tak schválně, zkusí nás někdo porazit. Schválně, kolik jste nahráli vy? Kolik máte rekord vy? To by mě zajímalo. Se ukažte, pochlubte se.
Ty jo, teď se to nějak rozjelo. Ne, ne, balony letí. A já nevím, jak jsme na tom. Zatím se to daří, ale stačí jediná chyba. Teď se to zpomalilo, mně přijde. Dobrý, dobrý. Ne! Ne! Poslední pokus. Šrek dostal ránu do palice. Sportu zdar. Dívejte se na to. Nahráli jsme 34 000 bodů. Já si myslím, že to je hustý výsledek. Schválně, kdo nahrál víc, nebo kolik jste nahráli vy, napište to do komentáře a schválně dejte vědět, kolik máte bodů vy. To je pro dnešní díl všechno, uvidíme se u dalšího pokračování s naším avatarem Šrekem a budeme dělat další super klání. Takže to je pro dnešek všechno, dejte odběr, ať vám neuteče ani jedno další video a já se na vás budu těšit zase příště. Český vidlák vás zdraví, ahoj!